Oh, počkat, počkat. Ambergris a Mutagel, podívejte se, to je ono. Tak, tohle musím teď vytěžit. Ahoj, tady je Gravifoton a vítám vás u další epizody z Ark Genesis 2. Aktuálně se nacházím na jednom z můstků, a to tady, řekněme, jednom z těch prostředních, ze kterého je možné putovat do vesmírného prostoru a těžit tedy na těch asteroidech, které vidíme za tímto silovým polem. A já jsem si řekl, že když už to vypadá, že to je velmi, velmi cenný zdroj surovin, tak bych si tady mohl udělat takovou malou důlní základnu, která by mi posloužila jednak jako respawnovací místo a jednak také na odstartování v okamžiku, kdy budu přetížený, abych mohl za pomocí svého Federation Suit letět, i když budu velmi, velmi přetížen. A já jsem si připravil tady celou řadu surovin, teda surovin, řekněme, stavebních dílů, které chci použít k tomu, abych si takovou mini základničku tady udělal. Je to založeno na tom, že ji využiju zároveň tedy jako tu rampu a z toho důvodu tady budu mít celkem dva ty šikmé stropy. Tady ty. Tak. Jo, už jsem myslel zase, že se to špatně umístilo, jak je v Arku dobrým zvykem. Připravíte si to a ono se to při umístování dá na úplně jinou pozici, než kterou vy jste si vybrali. Takže to se mi naštěstí teď nestalo. A tímhle způsobem jsem vytvořil, a tady ještě malá díra, kterou zalátám, vytvořil takovou mini základničku. Mini základničku, do které bych velmi rád umístil jednu jedinou věc, a to je postel. Tak, na ten respawn. Takže tohle by mi mělo sloužit k tomu, abych se v tom mohl naspawnovat a případně tady sejít a začít létat při padání. Tak doufám, že to bude funkční. To, co tady ještě chybí, je trezor, který umístím někam sem, tak, a do něj bych ukládal všechny ty suroviny. A já mám teda dost materiálu na to, abych postavil ještě jednu základnu. A teď je otázka, kterým směrem přesně se vydat. Možná, že tamhle na ten konec, udělat tam něco podobného. Já už jsem minule trošičku začal, takže teď si ale nemohu vybavit, kde přesně jsem byl. Tak to asi zjistím v zápětí. Takže tohle je moje velmi, velmi jednoduchá těžební stanice. A já tady budu mít ale svého oblíbeného těžaře, což je můj Magmasaurus. Bez něj v poslední době nedávám ani ráno. A co tady chci těžit? No, možná pokud hrajete, tak už jste to asi zjistili, jak to funguje, ale pro jistotu si to zrekapitulujeme. Loď, což je v podstatě celá tahle naše mapa, ta cestuje mezi celkem 8 různými lokalitami, mezi 8 různými planetami. A vždy se tady naspawnují jiné druhy asteroidů s různými druhy surovin. Takže můžete tady najít někdy síru a obsidián, jindy černé perly a mutagel, nebo ambergris a mutagel, někdy oil, tedy tu ropu, nebo ty drahokamy, gems a obsidián, krystaly, element shards a element, nebo element dust a element. Máme takovou jednoduchou indikaci, nejenom podle toho, jak vypadají ty asteroidy, ale i podle toho, jaké dropy jsou aktuálně ve hře. Takže pokud tam třeba máte
oranžové, tak by měly dávat černé perly a mutagel. A to je právě to, co mě sem přivedlo a přimělo k tomu, abych tady tu základničku si postavil, protože mutagel je velmi cenná surovina, kterou budeme potřebovat na ochočování Stridera. A myslím si, že je dobré začít včas ho získávat, dělat si zásoby. Nehledě na to, že z mutagelu, ale velmi velkého množství, následně vytváříte mutagen a to je možná ještě cennější věc. A já tady doufám, že je to tady přesně tak, jak jsem řekl. A pro jistotu se tady budu rozlížet všemi směry, abych viděl, jestli po mně něco nejde. A já se budu snažit tady najít něco, ale vypadá to, že tohle, že by něco bylo. To jsou černé perly. Černé perly tedy Magmasaurus nedokáže sbírat, tak to je zcela jistě velmi, velmi ceněná surovina a určitě budu se snažit ji nasbírat také, ale mě jde teď o něco jiného. A to, co tedy... Tak vypadá to, že tady mi asi Magmasaurus nepomůže, protože já jsem z těch černých perel pravděpodobně získal i mutagel. Ovšem v množství, které bych označil jako nepatrné, tak tento typ asteroidu asi nebude úplně ten, který bych chtěl tedy, nebo po kterém bych toužil. Sice to vypadá, že opravdu mutagel dokážu nějakém množství získat, ale to množství bude opravdu velmi, velmi nízké. Takže jak já to udělám? Já asi tedy vrátím se zpátky na základničku, vyložím mého Magmasaura a budu se tady pohybovat bez něj a budu tady se věnovat jenom sběru. Kdybych to tušil, možná bych si sebou vzal něco jako je mining drill. Předpokládám, že za pomocí mining drillu by to získávat šlo a v lepší množství, ale to teď nemám, takže to budu muset nechat někdy na příště. A postupně jsem se vydával dál a dál od toho středního můstku a to směrem prostě úplně na opačnou stranu. A tady jsem zjistil, že se nachází vlastně i jiná surovina a jestli vidím dobře, tak je to obsidián. Ano, je to tak, takže tady už mutagel se nenachází. Dával jsem si pozor a vypadá to, že v této střední úrovni se nenachází žádný živočichové, nenarazil jsem opravdu vůbec na nic, takže to mě trošičku překvapilo, ale alespoň jsem se dostal tady na tu druhou stranu, kde bych si chtěl postavit ještě jednu tedy důlní stanici, takovou tu základničku, a tak se do toho hned pustím. A jak vidíte, tak máme tady naprosto identickou stavbičku, která doufám bude fungovat stejně obstojně a já se teď musím podívat, kolik je 18, 16, kolik mi zbývá času. A když jsem mluvil o tom, že se tady nenachází ani živáček, tak tady mě to usvědčuje ze lži. Když jsem přišel blíž, tak najednou koukám a je jich tady docela dost astrodelfů. Ano, vlastně všude, kam jsem se chtěl podívat, podívejte se, tady jich je. Tak tady někde klidně by se taky mohl objevit Void Worm, takže na to si musím dávat přece jen trošičku pozor. A tady zdá se, podle všeho se nachází... Tady toho je. Jako kdyby se na tom konci to všechno naspónovalo hned. Dobře, tak tady nemám příležitost co těžit,
tady suroviny jsou takové, které mě v danou chvíli nezajímají. Tak já se budu vracet na tu druhou stranu a cestou, pokud narazím zase na černé perly, tak si nějaké nazbírám. Ale tohle, pokud vidím dobře, jsou opravdu vedle tady kovu jenom obsidiány. Pomalu se nám blíží půlnoc a mně se za tu dobu povedlo nazbírat nějakých 487 černých perel, ale bohužel jenom 23 mutagelů. Takže co se týče tohoto typu asteroidů, kde v podstatě získáváte kombinaci černá perla plus mutagel, tak při sběru ručním přímo postavou to je velmi, ale velmi neefektivní. Pravděpodobně počet 23 by mohl stačit na ochočení nějakého stridera, ale na nic víc rozhodně to není, na žádné hrátky s vytvářením mutagenu, kdy potřebujete nějakých 800 kusů na to, abyste vyrobili 6 mutagenů. Takže já si počkám, co nám přinese nový přesun, jaký typ surovin se tady objeví a co budu moct vytěžit tentokrát. Tak dalším druhem zdá se bude asi asteroid, na kterém jsou bohatá naleziště oleje nebo nafty, surové ropy, a myslím si, že je to přesně ono, to, co tady vidíme. Takže zatím to asi nebude. A olej, je to tak. Nebude to pravděpodobně Ambergris, což znamená, že touto dobou normálně na mapě se objevují dropy, které jsou červené, protože je přesně daná spojitost mezi barvou dropu a typem asteroidů, a tedy i surovin, které tady můžeme těžit. A co se týče toho oleje, tak přece jen to mi něco přináší. Sice už jsem část skříně, kterou mám na své základně, naplnil olejem, ale myslím si, že můžu ještě něco přidat. Je to surovina, která se rozhodně vyplatí. Kam jsem se to dostal? Kam jsem to zalezl? Podívejte se. Já jsem zalezl pod skálu. Nějaká chybička. Dostal jsem se, kam jsem ani jít nechtěl. Dobře, takže něco si natěžím a budeme s napětím očekávat, jaký další typ asteroidů bude k dispozici. Ale až tedy po půlnoci. A teď se ukáže, jestli mi bude fungovat moje krásná šikmá střecha, protože chci použít ten trik, kdy se absolutně přetížím. Díky tomu, že když sbírám věci, které jsou v těchto boxech na zemi, tak se můžu přetížit úplně neuvěřitelným způsobem, téměř nekonečně. Takže když se podíváte, tak aktuálně mám u sebe 6145 a přitom unesu jenom 420. A teď, pokud jsou mé propočty správné, měl bych tohle vyjít. Tak. A tady... A to jsem úplně nechtěl. A tady tímto způsobem vzlétnu, protože nemůžu skákat, jak jsem přetížený. A vypadá to, že to funguje. Takže já se mezi tím tady můžu v klidu vrátit na základnu s kompletním vytěženým materiálem a do té půlnoci budu zcela jistě zpátky, takže v klidu udělám tento transfer. Zatímco se vracím na základnu, tak jenom potvrzení, že tento typ asteroidu je svázán s červeným dropem, tady vidíme právě jeden, že je k dispozici. Tak a teďkon zabrzdit a všechno, co jsem si sebou přines, zase vyložit. To bude docela prácička, ale myslím si, že to za to stálo.
A vidíte krásně. Kov. Kov dám sem. Nějaký olej taky vlastně můžu. Budu vyrábět další gasoline, benzín. A můžu už je začít pěkně vypalovat. No a ten zbytek, ten si uložíme do příslušných trezorů. A když se dívám teď na tento typ skály, já myslím, že tenhle asteroid vypadá jinak. A že by jsme konečně se dočkali Ambergris, to by mě velice potěšilo. Hned to vidíme, co se tady nachází. Počkat. Ambergris a Mutagel, podívejte se, to je ono. Tak tohle musím teď vytěžit, co se dá. A opět tady vidíte, že je špatně udělaná mapa. Můžu projít tam, kam zřejmě v úmyslu projít nebylo. A získávám z každého toho Mutagelu podstatně víc, zřejmě díky tomu, že těžím právě Magmasaurem, který má vysokou účinnost. Tak teď jsem se dočkal. A tento typ asteroidu se tady objevuje v okamžiku, kdy drop na mapě je bílý. Takže pokud uvidíte bílý drop, tak je vaše příležitost. Měli byste zrovna hned vyrazit a nazbírat, co to dá. I když teď Ambergris moc nepotřebuji, asi bych měl, pokud se mi podaří nějaký uchovat, než tady ukončím celou těžbu, tak bych ho měl dát do ledničky, pokud možno. Protože později by se mi hodit mohl, kdybych chtěl vychovávat malé magmasaury. Ale od toho jsem ještě daleko, to bych se musel vracet zase na Genesis 1. A teď už tady mám úplně to zaplněné. A já se obávám, že ten Ambergris, který tady vydrží hodinu 18, bych mohl. Přece jen nakonec mohl bych ho zkusit dát do mého Bloodstalkera, alespoň co se do něj vejde. A jinak potom už se ho budu zbavovat a budu čistě těžit Mutagel, protože to je surovina, po které teď nejvíc jdu. Během těžby Mutagelu se mi podařilo najít prvního Verma... prvního Voidwyrma. Kde pak je? Tady někde. Podívejte se. Prohlížím si ho hezky zpovzdálí. Nechci se k němu přiblížit a hodlám tuto vzdálenost pokud možno udržovat, ale alespoň na chvíli si dám pauzu, abych mohl obdivovat. Ta jeho křídla lehce připomínají křídla motýla. Jsou lehce průsvitná. Ani nevím, jaká tohle byla úroveň. Každopádně já se vrátím zpátky pro mého Magmasaura a půjdeme pokud možno třeba na druhou stranu anebo někde tady dolů, protože tomuto Voidwyrmovi se budu chtít vyhnout. Při své těžbě jsem se postupně vzdálel od těch středních můstků a podívejte, na těchto vzdálených asteroidech, tak tady se nevyskytuje Ambergris, je tady jenom kov. Takže pro mě je to pokyn otočit to, možná ještě nahlédnu tady na tuhle tu část a vrátit se asi zpátky, protože vypadá to, že zde už to, po čem jsem vyrazil, nenajdu. Těžil jsem až do úplně poslední chvíle. Vidíte, jak sprintuju tady se svým magmasaurem, abych do půlnoci byl zase v bezpečí toho můstku. I když to asi není ten můj můstek, ale to je jedno. Hlavně, že jsem tady. A zapomněl jsem si sebou vzít
pití, takže teď mám velkou žízeň, doufám, že to zvládnu. Možná bych to mohl prolétnout tady těmito průchody, uvidíme, jak se k tomu postavím. Musím říct, že Magmasaurus se osvědčil na jedničku, protože já mám natěženo 3298 kusů mutagelu, což mě velmi potěšilo. Snažil jsem se maximálně využít čas, který jsem měl k dispozici, takže jsem těžil vlastně od brzkého rána a v tuhle chvíli můžu vlastně veškerý získaný mutagel odnést zase na základnu. A tentokrát budu cestovat na svém Bloodstalkerovi, který je teď zcela zaplněný, co se inventáře týče Embergris, ale už zbývá jenom velmi málo toho času. Měl jsem to udělat úplně obráceně a Magmasaura jsem měl nechat naplněného Embergris na té poslední výpravě, ale bohužel to mi došlo až pozdě. Takže teď zamířím zpátky. Já myslím, že můj Bloodstalker se s tou zátěží, kterou teď aktuálně má, vypořádá bez problémů. Zkrátka budeme jenom o něco pomalejší, než je tradičně zvykem, ale já si myslím, že mi nebude nic bránit k tomu, abych se nedostal až na základnu. Jenom moje nešikovnost maximálně. Jdeme dál. A když už tady mám tolik mutagelu, tak jsem si říkal, že si zkontroluju, kolik je potřeba mutagelu na ochočení takového Tech Stridera. Tak hned jsem se tady uchytil na Tech Striderovi úrovně 60 a když se podíváme, tak nároky jsou 13 mutagelů a 20 misí. Tak hned se podíváme, tady někde byl další, tamhle, už ho vidím. Já myslím, že to je proporcionální, tak se hned přesvědčíme. Tohle je 50 a tady je to 11 mutagelů a 17 misí, takže ano, řekl bych, čím vyšší úroveň, tím větší počet mutagelů a misí. A vzhledem k tomu, že já mám toho mutagelu opravdu hodně, to jsou, řekl bych, tisíce, tak si můžu dovolit možná ještě jeden jiný experiment. A ten se bude točit nikoli kolem mutagelu jako takového, ale oproti produktu, kterého můžeme z mutagelu vyrobit. Ale proto se musím uchýlit tady do chemistry benche, kam jsem si už všechen mutagel dal. Takže ještě proto připomenutí mám to fakt dost. Jsem velice spokojen s tím, kolik jsem toho získal. A když zapnu takový chemistry bench, tak se tady objevila jedna položka, která je mutagen. Mutagen, ale podívejte, nároky na jednu výrobu jsou 800. Takže 4x8, já bych mohl 4x tady nechat vyrábět mutagen z mutagelu. A ono to tedy naštěstí vyrobí těch mutagenů víc, ale obávám se, že kdybych to udělal všechno, tak to si moc nepomůžu. Tak pojďme na to. Já vyrobím jedno. Tak. A teď se mi tady objevil v inventáři určitě mutagen a díky tomu já můžu mutagen zpracovat zase na mutagel, ale ztrátově. A podívejte, takže za 800 jednotek mutagelu jsem získal 6 kusů mutagenu. A já mám tady někde třeba tady chiméru, tedy vezmu zvíře ochočené, dám mutagen do jeho inventáře a teď mi to něco bude ukazovat. Takže na tento exemplář, Mavinga je potřeba
celkem 32 mutagenů, abych zmutoval toto zvíře a zvýšil mu jeho vlastnosti. Ale jak vidíte, tak mám toho málo. Mám toho zatraceně málo. Zkusíme se podívat, kolik, jaké nároky budou třeba tady u mamuta. 62, takže u mamuta 62. A v tuhle chvíli s tím nemůžu udělat nic jiného, než to schodit. No, předpokládám, že u Magmasaura to bude ještě větší. Hned se přesvědčíme. 82. No, tedy potřebný muta gel, ze kterého bych si vyrobil muta gen, dosahuje neskutečných množství a vlastně to, co jsem vytěžil, je zoufale málo. Tady z Pelagorny, z kupodivu, to chce víc než na Mavinga, tedy 44. Schválně otestujeme. Já nemám u sebe pochodeň, jak se to stalo. Otestujeme ještě ovci, to je 36, ano. A co takový Nightcrawler? Nightcrawler neboli Bloodstalker 36, to taky nejsou příliš vysoké nároky. A teď už opravdu je tady docela tma, tak já dobře dám tam tu gamu, když je to takové vybledlé, já to nemám rád. Úplně. Ale samozřejmě pomáhá to. A tím jsem vlastně vyčerpal všechna zvířata, všechny druhy, které tady mám k dispozici. Z toho vyplývá, že mě vlastně nejdosažitelnější k zmutování by byly právě Mavingové, takových 32 mutagenů, to už je velmi blízko, ale vzhledem k tomu, že zatím jsem se do takových počtů tohoto materiálu nedostal, tak do toho se vrhat nebudu. Ale je to dost podstatné pro moji lepší orientaci, abych zjistil vlastně, jak často a kolik potřebuju vytěžit mutagelu, aby mi to bylo opravdu k užitku. Zatím jsem se sice k ochočování textraderů nedostal, ale mám hezky nakročeno. Zjistil jsem, kde se dá získat mutagel, v jakém množství, jakého pomocníka můžu použít, jaké barvy dropů indikují, že je tam zrovna mutagel. Je to modrá nebo bílá? Já bych řekl, že je to modrá barva, spíš tamhle. Ano, to bude modrá. Naučil jsem se prostě, jak to těžit, udělal jsem si tam takové důlní stanice a taky jsem ale zjistil, že pokud s tím budu chtít experimentovat více a použít mutagel jako výchozí surovinu na výrobu mutagenu, který je nutný na mutování vašich vlastních zvířat, po případě, který později lze použít na ochočování Voidvirma, tak budu muset mutagelu, této mechanicko-chemické substance, získat ale podstatně větší množství, pokud se tedy nevydám na získávání přímo mutagenu do Rockwell's Innards. Což je taky možnost a zřejmě se do ní jednou pustím, ale přece jen nejde to zase tak rychle, protože můžete získat maximálně 3 kusy v jeden okamžik a pak to trvá několik hodin, než se nasponují další. Takže ty nároky budou dost velké a vzhledem k tomu, že já vlastně tady budu muset na Stridera absolvovat teď množství, ale opravdu množství misí, tak bych ale neměl některé z nich vynechat. A myslím si, že hlavně třeba tady Starving Strike, která sice bude náročná, ale podívejte, tím efektem, který po úspěšném absolvování získáte, tak je Asteroid Resource Amount Increase, tedy zvýšený zisk nerostů při těžbě na asteroidech. A to by se mi pro získávání mutagelu náramně hodilo. A to bude pro tuhle epizodu všechno. Já doufám, že se vám líbila. Pokud ano, dejte mi to vědět. Napište do diskuze, dejte mi like,
Přihlašte se k odběru tohoto kanálu, po případě staňte se členy. A já se budu těšit velice brzy. Na viděnou.